dobrá věc se podařila. V krátkém čase jsme mohli otevřít nový hlavní vchod do školy plus šatny, které škole tak moc chyběly. Vám řeknu, dneska máme 11. září 2023 a přesně 13. června 2023, to znamená před 3 měsíci, jsme tady přebírali nebo předávali stavbu. A já za to moc a moc děkuju především všem zastupitelům v čele s panem starostou Trechou, protože tato šatna a ten vstup, to je zase na několik, pro několik generací březovských dětí a žáků. Ale pozor, nejenom březovských žáků. Sem jezdí děti z různých vesnic tady, proto říkám malá. A podívejte se na ty nádherné kroje. Takže já jsem za to strašně rád. Dobrý den, já vás všechny zdravím tady na tomto dnešním slavnostním otvírání našeho foaje, bych to mohl nazvat, nebo našich šaten pro naše děti ve škole. Tady vidíte v praxi, jak vypadá pořekadlo nemožné na počkání a zázraky do 3 dnů, ale za to můžeme poděkovat jenom firmě Javorní, která to tady takovým způsobem velice rychle postavila a zbudovala. Já děkuju panu starostovi a postupně požádám pana Sládka, pak pana Sušila. Jsme rádi jako firma, že se nám daří spolupracovat s takovýma obcema, které mají vlastně progresivní přístup, dělají vlastně pro tu obec smysluplné věci a jako rodák z Horňácka mě těší, jako že tady vlastně přes kopec máme možnost spolupracovat. Takže vám děkuju a ať vám to dobře slouží. Děkujeme. Já vám jenom řeknu, že spolupráce na Březové je vždy náročná, protože to pan ředitel zapomněl říct, že vždycky jsou to termíny velice krátké a úkoly jsou to veliké. A teda musím ti poděkovat samozřejmě zhotoviteli, že se k tomu tak postavil a že to můžete hned užívat. Tak jdeme na to. A děkuji, že jste přišli. Ale vždycky se schováváte. Proč se schováváte? Tak pojďte do školy aspoň. A děkuji za návštěvu. Naschledanou.